Ahoj, zdravím všechny fanoušky konta Bariéry z Jižní Koreje. Já jsem Peťa a jsem zde studijně. Vedle toho všeho dělám i speciální projekt www.kdejepeťa.cz. Jehož prostřednictvím si můžete přečíst, jak se žije v Jižní Koreji a koupit si pohlednici. Výtěžek z koupě jde na 9letou Elišku, která v dětství prodělala dětskou mozkovou obrnu a potřebuje speciální chodítko k tomu, aby se naučila chodit. A my jí s tím pomůžeme. Takže pokud se vám bude projekt líbit, běžte na www.kdejepeťa.cz, kupte si speciální pohlednici a já vám ji pošlu přímo z Jižní Koreje. Uděláte tím radost nejenom mě, sobě, ale především Elišce. A teď se jdeme podívat společně, jak to žije v Daegu. Ahoj! Tak, dorazil jsem do downtownu a pojďme si ukázat, jak vypadá toto centrum města. Korejců je tu požehnaně a já jsem podle všeho jediný Evropan, co tady je, ale to vůbec s ničemu nevadí, protože Korejci jsou velice vstřícní a ohleduplní a nemají žádný problém. Dostal jsem se do jedné z trošku klidnějších uliček, když jsme v downtownu a asi by bylo dobrý říct, kde vůbec žiju. Žiju v Daegu, což je čtvrté největší město Jižní Koreje. Má přes 2,5 milionu obyvatel a celé město se rozprostírá na neuvěřitelně velkém prostoru mezi kopci a vybudovali ho vlastně před 50 lety, kdy tu byla rovná placka, byla zde vesnice, žádné mrakodrapy, nic. Dokázali to zde postavit neuvěřitelně rychle. Město je neuvěřitelně obrovské a takovou zajímavostí, na kterou zapomněli, jsou oplatky jako popelnice, které tu nikde nenajdete a je to trošku problém pro turisty, protože nevíte, kam máte odhodit odpadky. A jdeme se podívat zase o kousek dál. Pojďme si ukázat, jak vypadá místní fast food. Korejci jsou proslí hraním her, tak se pojďme právě teď podívat do jedné z heren.